Dejme tomu, že je rok 2010, nebo tak 2012, je hodina dějepisu, vy jste moji žáci a já jsem váš třídní profesor. Vstyk! Sednout. Tak. Kdo chybí? Ale sakramenská, zase mám ječné zrno. Hrozné. Ale zase. Co dneska je? No. Chybí někdo? Nikdo. Nikdo se nehlásí. Výborně. Takže dnes budeme opakovat události z Prahy roku 89. K tabuli půjde Karolina Kajzrová. Je tady? Je. Já to věděla. No tak pojď, pojď, pojď. Tak pojď, prosím tebe. Bez těch komedií. No až se smějte pro nich hlavicích, to je hezký. Známý firmy, no, Tazdová, Navrátilová, to je nádhera, no. Ještě ji podporujte v tom, ano, to je krásný tohle. No. Tak. Nechte to. Tak děvčata, prosím vás, tak nám popiš, popiš nám listopadové události roku 89 v Praze. Kdy a... Opovažte se napovídat tam! Opovažte se napovídat! Kdy a kde začala celá akce? No. Tak jako teda bylo to jako těžký teda. No těžký to bylo, to víš, že to bylo těžký. Kde to bylo, kdy? Bylo to teda v tom jako teda v tom listopadu. No v listopadu, to jsem, ano! A koliká to bylo přesně? To jsem jako teda na podzem. No na podzem, samozřejmě, že jo! Bylo to kdy? No? No v listopadu říkám. No 17. 17. no. A kde? Kde? No. Na Al... Al... Na Al... Jašce. A prosím tebe! Na Albertově! V Praze! Nenapovídej mi tam, nebo tě vyrazím. Opravdu, už to mám dost. No. Kolik? Holky, nechte to. Tak děvčata, opravdu. Kolik bylo studentů na manifestaci? No bylo jak tam jako teda hodně, no. No to víš, že bude málo asi. Tak přibližně řekni, no, řekni přibližně. Byl tam Petr, Dušan, Mirek. Tak prosím tebe, to bys tady jmenovala do Zejcka. Asi 20 000 studentů tam bylo. Jo. No! Přesně to, já to opravdu, já to nechápu, jak to, že to nevíš tohleto, za chvíličku jsou maturity, ty neodmaturuješ, Kajzrová. Ne, no prostě... No, zeptej se táty, tam byl taky tvůj táta, no jistě. No. To se tak blbě učí. No blbě učí, no. Jaká byla hlavní hesla? No. Tak hlavní hesla... No, to zas bude. Byly jako... Na Štěpána, bez Štěpána! Bez Štěpána! Jak ještě do koše, no a dál, do koše. No. Pak to, svobodné dolby. A prosím tebe, dolby! Svobodné volby! Teda volby. No, jsem neviděl tohleto. Co ještě? Máme hole v ruce. Ale prosím tebe! Máme holé ruce, oni měli holé! Jsem neviděl tohleto. To je opravdu zásadní neznalost. Kdo promluvil na Václavském náměstí? Na Václavském náměstí promluvil lid. No, to máš pravdu teda, to jsi to vzala hopem teda. Opravdu to, že tohle to nevíš, prosím tě, jak to, že to nevíš tohle? No. Kdo byl vyloučen ze strany? Ze strany byl vyloučen Kocáb, Baťa, Zapa. Já tě opravdu vyrazím, já tě vyrazím s pětkou, to nemá cenu tohleto. Co znamenala zkrátka OF? Opravdu, to jsem neviděl. Osvobození Fojtíka. Ale prosím tě! Ne. Tak si tipni se ještě jednou. Já nevím. No, jsem neviděl tohle. No. A co ještě? Očekávám funkci. Ale osm. Občanské fórum. Je občanský fórum. To, že tohle to nevíš, ale jsem zásadní... Já jsem to věděl, no, ale... To vypadlo, no, tak blbě. Ty kraviny. No. Jmenuj některé členy vlády. Jako tehdy, jo. No, jmenuj, no, tak. No, nevím, no, byl tam ten, potom tam nastoupil ten takový, no. Já jsem tak blbý, no. Takový ten, no, takhle, jak furt, takhle, jako... Ano, ano, minister Dinsbier, minister zahraničních věcí, ano. Dinsbier. Dalšího jmenuj, pak no. Tam byl ten, takový. Prosím vás, já to říkám několikrát, nečekejte, že vám někdo ty peníze dá. Nečekejte. Právně to. Cída Kosnova. Ano. Minister financí. Klaus. Ano. Jak? Klaus, no jistě. A ještě někoho jmenuj. No, pak ten. Důležitou osobnost nějakou.
ten, takovej ten, no, takovej ten... Ano, ano, prezident, prezident Václav Havel, ano, ano. Aspoň, že tohle trošku víš, no. A jak se jmenovala strana, která měla vlastně 40 let absolutní moc, jak se jmenovala ta strana? Malá. Ale prosím tebe! To byla velká strana! To byla, to bys koukala, jak to byla velká strana, no. No, ko? Byla to ta strana... Komu? Komu zvoní hrana. Ale prosím! Komunistická strana! Jo, komunistická. Já jsem kráva, no. Ne, jsem to věděla. No, prosím tě, jak to... Jak je to možný tohleto? Jak je to možný, že to nevíš? Když jsme se na ně minulou neděli byli dělat v rezervaci.